Ahoj, dneska se podíváme na téma, které pálí mnoho lidí při četbě Bible. Dnes budeme mluvit o tom, co znamená, že Ježíš je prvorozený a také, jaké důsledky má, když tento termín v řečtině prototokos pochopíme nesprávně. Základem je text z listu Koloským, 1. kapitola, 15. verš. On je obraz neviditelného Boha, prvorozený všeho stvoření. Když v Bibli narazíme na slovo prvorozený, musíme rozlišovat dva zásadní významy. Ten první je biologický, kdo se narodil jako první v pořadí, a druhý je právní, ten, který získal postavení dědice, vládce, panovníka. Krásně to vidíme na příběhu Jákoba a Ezaua. Oni nesoupeří o to, aby se v kronikách v Bibli napsalo, kdo se narodil první. Oni soupeří o prvorozenství, to znamenalo tehdy o postavení, majetek, požehnání. Ezau své prvorozenství prodal za misku jídla a Jákob získal prvorozenství lstí od svého otce Izáka. Šlo tedy o titul a ne biologické pořadí, jak se snažím naznačit. Co na to říkají jiné texty z písma? Označuje slovo prvorozený vždycky jen toho, kdo přišel na svět jako první? Bible nám jasně odpovídá, že tomu tak není. V Exodu 4. kapitole 22. verš říká Pán Bůh. Pak řekneš faraonovi, toto praví Hospodin, Izrael je můj prvorozený syn. No jo, ale Izrael přece nebyl první národ na zemi. Zde si můžeme odvodit na tomto verši, že to slovíčko prvorozený může znamenat i něco jiného. O Davidovi, který se narodil jako 8. v pořadí, Bůh v žalmech říká v 89. žalmu 28. verš a já ho ustanovím prvorozeným, nejvyšším z králů země. Zase vidíme, že to je titul. Prvorozenství je titul, postavení. No a ještě jeden text z písma, kde prvorozenství neznamená, že jsme se narodili jako první v pořadí. V Jeremiáši 31. kapitole 9. verš říká Pán Bůh, Efraim je můj prvorozený. Jak všichni víme, písmáci, tak Efraim byl druhorozený syn Josefa, první byl Manases. Vidíme tady tedy jasné důkazy, že biblické slovo prvorozený, v řečtině prototokos, hezké slovo, nemusí nutně znamenat časové pořadí, ale vyjadřuje především postavení a autoritu. Tak a teď se podíváme na další slovní spojení, které apoštol Pavel používá v listu Koloským, a to je prvorozený z mrtvých. Mohli bychom se tedy domnívat, že Ježíš byl vzkříšený z mrtvých jako první. Ale my z Bible víme, že tomu tak nebylo. Že Mojžíš se objevil na hoře proměnění s Ježíšem. To znamená, že Mojžíš byl vzkříšený první. A také sám Ježíš vzkřísil Lazara a mrtvého syna vdovy z Naim. Takže pokud by šlo o pořadí, tak by si Bible protiřečila. Nebo apoštol Pavel by protiřečil proti Bibli. Takže o pořadí tady určitě nejde. Označení prvorozený z mrtvých opět znamená, že to je výsadní postavení, že Ježíšovo vzkříšení má nejvyšší autoritu. Ježíš je vládce nad smrtí, ten, v kom má vzkříšení svůj původ. Stejně tak jako stvoření. No a proč to Pavel psal právě Koloským? Protože tehdy v tom městě to byla taková náboženská všehochuť. Řekové, Římané, Židé a všichni uctívali nějaké bohy, zobrazené bohy. A Židé uctívali i nějaké zobrazené anděly. Jak se můžeme dočíst v 2. kapitole listu Koloským. Kdo ví, jestli takovéto náboženství nepraktikovali i lidé, kteří se hlásili ke křesťanství. Pavel se tedy snaží křesťanům vysvětlit, že Ježíš je mnohem víc než jen stvořený anděl. Pavel píše, on je především a všechno v něm spočívá. Takže on je především a všechno v něm spočívá.
No a pojďme se zamyslet. Pokud je Ježíš první stvořenou bytostí, tak má podstatu vlastně stvoření. A Bůh mu vlastně daroval božství. Ale jde to vůbec? Pokud totiž lze božství darovat, pak by ho teoreticky nějakým způsobem mohl získat i jiné stvoření, které bychom mohli uctívat. No a teď se podíváme, protože někdo může říct, v Žálmu 82 Bůh říká lidem, jste bohové. Dobře, Bůh tato slova adresuje soudcům v zemi Izraele. Říká jim s velikou vážností. Kdybychom to parafrázovali. Já jsem vám dal rozhodovat o životě a smrti lidí v této zemi. Takže máte vlastně moji autoritu. Jste jako bohové. Jste moji zástupci. Ale hned v zápětí dodává. Přesto však zemřete jako lidé. Tím Bůh jasně ukazuje, že těmto lidem, těmto stvořením se podstata nezměnila. Protože Bůh nemůže být zničený. Zůstali tedy smrtelníky. Dostali jenom propůjčenou autoritu na zemi jako zástupci. Ale nikdy nebyli stvořitelé, dárci života. Ježíš tento žalm používá v Janově evangeliu 10. kapitole, kde ho rabíni chtějí kamenovat za to, že se nazývá synem Božím. A Pán Ježíš říká, pokud písmo nazývá bohy, zase parafrazuji, pokud písmo nazývá bohy i obyčejné smrtelníky jen proto, že jim bylo svěřeno Boží slovo, jak můžete říkat, že se rouhám já? Když mě Otec posvětil a poslal přímo z nebe. Jestliže ten titul unesli hříšní soudci, o co víc patří mně, který jsem s Otcem jedno. Já jsem v Otci a Otec ve mně. Mé skutky o tom hovoří. Takže Ježíš tady neříká, že ti soudci jsou na stejné úrovni s Ježíšem jako bozi. Ne, naopak. Ukazuje těmito slovy propastný rozdíl mezi ním a člověkem. Zatímco soudci dostali ten titul jen jako úřad, titul Boha, tak ten titul Boha je vlastně Ježíšova přirozenost. On není nositelem Božího slova, on sám je tím slovem, jak píše Jan. Nyní se dostáváme k jádru problému. Pokud by byl Ježíš stvořenou bytostí, které bylo darováno božství za zásluhy, nebo za to, že se narodil první, vyvstávají tady složité morální problémy. Za prvé, pokud je Ježíš jen stvořená bytost, pak jeho vyvýšení nad ostatní je jen otázkou Božího rozhodnutí. A tady nabízí se otázka, na základě čeho byl právě Ježíš toho hodný. Měl někdo jiný stejnou možnost jako on? V takovém případě by námitka proti spravedlnosti Boží vlády byla na místě. Měla by mnohem silnější opodstatnění. Mohli bychom Bohu říct, proč Ježíš dostal první šanci a my ne. Ježíš je lepší jen proto, že se narodil první a získal více zkušeností. No a druhá věc, která mi tak trošku nesedí k tomu, kdyby byl Ježíš stvořenou bytostí. Pokud je Ježíš stvoření, proč ho máme uctívat? Bůh ve svém zákoně uctívání stvoření přece přísně zakazuje. Takže by to bylo od Boha trochu pokrytectví. A opět bychom se mohli ptát, platí tedy jeho zákon pro všechny? Nebo si ho Bůh může měnit, jak se mu zlíbí? Myslím, že Bůh svůj zákon nemění. Možná člověk, ale ne Bůh.
No a třetí, poslední bod, pro mě nejdůležitější. Pokud je Ježíš stvořená bytost, pak na kříži nezemřel Bůh. Ale Bůh by si v takovém případě pomohl nějakým náhradníkem, který by trpěl místo něj. Takže ta námitka od satana, nebo ten útok satana na Boha, že je bezcitný a sobecký, by měla oprávnění. A Ježíšova oběť by ztratila na obrovském významu. Takže pokud to slovíčko prvorozený špatně pochopíme, může nás dovést k úplně pokřivenému obrazu o Pánu Bohu. Apoštol Pavel v listu Koloským jednoznačně říká, že Ježíš je Bůh, kterého je třeba uctívat. Je víc než andělé. Bohem se nemůžete jen tak stát. Nemůžete božství dostat darem, to nedává smysl. Buď jste Bohem ve své podstatě, anebo nejste. Buď jste Bohem, anebo jste stvoření. Buď jste dárcem života, anebo nejste. Pokud by Ježíš nebyl Bůh, tak by nebyl hoden našeho uctívání. Přečtěme si ten text v listu Koloským ještě jednou. On je obraz neviditelného Boha, prvorozený všeho stvoření. Neboť v něm bylo stvořeno všechno na nebesích i na zemi. Všechno. Všechno je stvořeno skrze něho a pro něho. On je především a všechno v něm spočívá. On je především a všechno v něm spočívá. Pavel sboru v Kolosách jasně dokazuje, že Ježíš je ve své podstatě Bůh. Celá Bible svědčí o tom, že Ježíš je Bůh a nikoli stvořená bytost. A proč na tom tak záleží? Záleží na tom proto, že samotný Bůh položil svůj život za vás. Nepoužil život někoho jiného, koho si vyrobil, ale použil svůj vlastní život. On není nějaký vzdálený Bůh tam někde na trůnu. On je Bůh, který je blízko nás. Náš osobní Bůh, který prožil stejná utrpení jako my a je schopen nás pochopit. Je schopen nás zachránit. Je to Bůh, který miluje každého z nás. A každého z nás zná jménem. Proto na tom záleží. Protože jinak je naše naděje klamná. Děkuju vám za pozornost a přeju vám krásný zbytek čehokoliv. Dejte se, ahoj.